with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything was... Mikrofonní, čus Farmus, přátelé, kamarádi. Farmy Čejč, statku Čejč, už dlouho ne, už jenom to bude Farma Čejč. Vítám vás všetky po týdnu opět na streamu. Dneska je tady se mnou Mr. Šuna. Čau, čau. Mr. Admin Nervík. A samozřejmě spolupracovníci z serveru Sedlčan, Mr. Halík. Pozdravím. A Shop.cz. Čau. Tak, jinak pozdravím rychle teda chat, zdravím Míru Schreibera, čus Farmus, Jiří Stránský, čus Farmus, Murfus Haron, Murfas, pardon, Farmus, Jiří Míka, předseda ze Sedlčan, teď jsme o tom mluvili, čus Farmus, Prcek, čus Farmus, Míra Schreiber, nevím, tak nevím, jestli Míro, tebe už jsem zdravil, to už píšeš něco o soutěži. A Petra Zdenka, čus Farmus, vítejte, Tomáš S, čus Farmus. Tak, odpovím hned Mirovi na jeho otázku, soutěž bude, dneska bude úplně unikátní soutěž, unikátní ceny, nebude to jenom čistě za 500 odběratelů, ale jelikož, jak víte, tak proběhl takový minisraz tady Čejče se Sedlčanama. Sedlčany jsou tady na dovolené, včera by jsme byli na víno Čejč, na otevřený sklepík, dneska jsme byli v Kijově na jízdě králů. Můj rypáček a moje tvář vypadá jak rudé slunko na japonském práporu, takže to dovedete živě představit. Magor, čus Farmus, vítej, Jindřich Rousek, čus Farmus. Petr Fedorčak, čus Farmus, vítej, nějaký nový nick. Takže bude za 500 odběratelů, což samozřejmě Míra Schreiber tam založil 27 účtů, aby jsme to dosáhli, ale nicméně přibyli další odběratelé a jelikož tady máme spřátelný server Sedlčany, tak budou naprosto unikátní ceny, což znamená veliká magnetka Sedlčan, kde budou podepsaní jednak tady členové farmy, kteří je Nervík jako admin to musí podepsat a já jako předseda Sedlčan, Alien. Bohužel Jarda Šok musel dneska odjet dom, takže toho jsme to nestihli podepsat, ale jinak to bude jedna taková z unikátnějších cen. Plus hrnek Sedlčan a plus náš VAK z farmy Čejč, takže myslím, že cena dobrá. Soutěž připravil Nervík, on vám potom řekne podrobnosti, kdy to asi proběhne, kolik hodin a tak dále. Každopádně samozřejmě já děkuju Jirkovi Míkovi s předsedovi Sedlčan za poskytnutí tady těch věcí a určitě je to taková, si myslím, vzácnost, protože kdo by nevěděl, Čmelda to podepsal, čili tvůrce mapy, jak hrajeme na statku Čejč, to znamená jednak mapy Čmelákov, jestli se nepletu, Jardu. Jo, Halíku. A plus samozřejmě České Slezsko. Říkám to dobře? Ano. Takže to byste si měli trochu vážit, protože je to jeden z takových těch lepších tvůrců mapy, teďka dostal od Giantů. A teď to vůbec nechci pokazit, nevím, nějakou plaketu a nechci pokazit úplně tu barvu, nechci ho ani zhodit, ani pochválit úplně nějak zbytečně, takže na nějakou plaketu za... Nevím, jestli se dívá, jestli poslouchá, ale za samozřejmě za svoji dobrou práci a bylo by potřeba, aby jsme ho podpořili v té práci, aby udělal další mapu a budu samozřejmě moc rádi, když to někdo vyhraje, komu to přinese radost, tady ta magnetka. Jinak je to magnetka taková, že když to dáte na ledničku a budete tam mít lahváče na leža, tak vám to přitáhne vršky, takže je opravdu veliká, dá se to dát na auto, kluci s tím jezdíu, nasrazím auto na autech. Teda ZD Sedlčany říká, že to vydrží 160 km v hodině, takže pokud někdo umí jet Zetorem 160 km v hodině, může si to dát klidně na přední masku a může valit. Tak, Petr Hlousek, čus Farmus, vítej. Testoval jsem i na vyšší rychlosti a nestratil jsem
Tak, zatím ne, zatím si dává sprchu, tam už se baví o něco o jídle, klasika. Ludmila Tábor, čus Farmus, vítej. Jinak je tam anketa, co se týče dnešního tématu. Týmu. A ještě chvíličku, já se teďka chvíli. Možná víc vyhovuje Monko, nebude ti to vadit, že? Co? Tak, já nevím, jak vám to bude, kdyby byla nějaká špatná odezva, já jsem si to hodil na repráky, protože jak se fakt dneska strašně potím, mě ty sluchátky docela vadí, jo. Mě potí uši až ve vnitřku. Takže, kdyby bylo nějaké něco špatně se zvukem, tak mě dejte vědět, Jiří Stránský, Farmus, ale to už se myslím zdraví, nevím. Samozřejmě manželka, ta bude dneska, paní notorka bude dneska hlídat. Ten zvuk toho traktoru se mi zdá, že je strašně silný, nevím, chat, je to všechno OK, počkej, no tady, ještě uberem, tak. Není bílé stejné jako červené, to není pravda, Miro, to, já nevím, jako... Kdo to napsal, koho mám vyřadit soutěže? To napsal Míra Schreiber, ale jako bílé a červené, to jako už základní rozdíl si myslím, že je v té barvě, jako docela, jako, dost podstatný. Takže tak, tolik, co jsem chtěl říct, to tolik soutěží, o Šmeldovi už jsem to taky řekl, co jsem ještě zapomněl, sponzor dnešního, co se týče piva, sponzor dnešního pořadu, u mě je tady Mr. Ali, který mi donesl z Broumova Opata, pivo. A... Nic neříká Ali, tak tiše smlčí a souhlasí, tak je to dobrý. Co chceš toho slyšet? Jinak přátelé, samozřejmě, kdo včera jsme se potkali i s vlastně dá se říct s jedným fanouškem, když jsme to tady půl roku dopředu propagovali, pokud tam někdo byl a nenašel nás, tak samozřejmě mě to mrzí, ale dostal by od nás potom placku a odměnu. Nicméně potkali jsme se s Jirkou Byčanem, který má, nevím, potom nervy, až bude mít chvilku, tak by dal odkaz na něj, na Facebook, má stránku, hraje taky Farmingy, je to náš kamarád, má Farmingy Morava, já jsem vždycky mu tam zval všechny lidi z Moravy, kdo je z Moravy, musí se tam přihlásit, že klidně se přihlašte, nejenom Moraváci, co by měl zájem, hraje 22 dneska, má tam tu samou mapu, kterou budeme hrát my, plus samozřejmě si tam teďka už udělal 100 hektarů vinic, protože je to Moravák tělem i duší a tamu víno, takže potom budou zveřejňovat, nebo já teda s dovolením všech účastníků zveřejním nějaké fotky tady z toho setkání, takže tom je on to digestátu málo, já jsem si mohl vzít tady víc, že? Mhm. Jo, však ještě nebude, včas ještě odskočí. Miro, ještě nebude soutěž, že? Ne, ještě chvíli. Já už zase nevím, jak to plní, jo. Zvládnu a zvládnu eko. Musíš mít otevřený ty kohouty všude. Kohouty jsem otevřel. Poprvé musíš otevřít kohouty, no. Počkej, a kde tankuješ? Jde uprasat. Uprasat. Změnit směr na přečerpávání, splnění na vyprazňování a tak dále, se podívej. Chat, nevím, jestli mě to nebere moc mikrofon, když tak řekněte, já to zkusím trošku. Tak. Jinak všechno OK, já doufám. Takže přátelé, ještě bych se vrátil k tomu, jak jste se dneska měli. A Jirka je tady, zde Jirko. My jsme se dneska měli úplně úžasně. Myslím, že to je super zážitek ta jízda králů. Už jsme se fakt spálili, potom jsme to se dočanama zapili trochu. Jirka Byčan, čus Farmus, teď jsem Jiříku, teď jsem o tebe mluvil. Jediný, který dorazil, samozřejmě dostal odměnu, jinak mám ještě nějaké samozřejmě ten balík těch dneska té soutěže bude opravdu veliký, protože tam ještě přihodím nějaké další věci, takže to bude chcet, mám, že to bude kurva skrest hřebík, které strany je ta to plnění té cisterny, do prdele, já se tady ty máš zlevé, no já se točím jak kreténu, abych to zprávě, jo.
Já to byl jsem na rybách, kapr 47, ty, ale to je podmírák 47, ne Míro, můžeš to brát, já teda nejsem rybář, ale není to nějaký malý. Už se bere 47. Já teda když si to vezmu podle, když to vezmu podle, dívej, já mám 44 boty jo, tak to jako není moc velká ryba. No? Ne, tak nejsem rybář, tak asi jo, asi dobrý jo. Lejno, no, to ne, hovno, správně. Dýchnul jsem ale před jízdou, jako po Tenkyově, Jirko. Já jsem dneska radši ani nedýchal, já jsem to risko zrovna. Já si myslím, že kdybych si dýchl, tak bych dostal strach jet. Ne, my jsme se spravili za líkem, že? Dali jsme si baštu, Kyově a Smeldu. Kyovského pivu. Kyovského pivaru jsem si dal pivo jedno. Pravení a... No to dobrý. Až na to, na ten můj ksichtík, který je opravdu jak rudá záře nad Kladnem. Tak je to dobrý. Ty vole, já taky nevím teďka, počkej, Y se to, že přehazuje. Ne, počkej, Bčkem. Kým to mám udělat? Y se to přehazuje. No, já nevím, jestli jsou přeplý na tento, takže... No. To zase nejde dotankovat za smrcha. Co mi to píše? Zkontrolujte u závěr na útoku na Samsung. Nemáš to útok na Samsung. Psi, dupy do chalupy. Nebo otevřít a zavřít na tom. A jo, ale já jsem ho samozřejmě, já jsem ho otevřel, on byl otevřít, já jsem ho zavřel. Tak dobrý. Já mám botu 46 a 47. No vidíš, tak to je stejně jak ten kapr, Míro. Na co ho chceš zvát, Petr Hlusek, nevím teď jak jeho, nevím, jestli se to týká mě. Ideální červené a suché, říká, píše Prcek. No, tak červené, Prcku, ty ale, ty znáš Nervika, že? Že to včera bylo furt červené barik. Jedno jsem to s ním ochutnal a vůbec mě to nechutnalo. Já ne teda. Já se přiznám, že já jsem tam dneska hlasoval, hrň to na mě pod tlakem, takže do mě. Jak se jinak máte? Máme se dobře, teďka budu mít nějaký třeba volnější týden, sice neslibuju, že tady budu dělat na farmingu, protože se budu věnovat tady tým darabákům ze Silčan, takže máme se určitě dobře. Já si kupuju velikost 45, Jindro, nechte ho, to je nějaké malé, ne, 45. Ne, blbost, není to malé vlastně, já nemám 44, já mám 42, to je osmička vlastně, že? A to se není podle přirození, on se to říkalo, že podle nosa, podle délky palců na noze se pozná přirození, ale prý je to blbost, prý to není tak, takže. Takže nemějte jako vy, co máte menší boty, nemějte z toho nějaký to... Jako průměr nebo jo to? Mindráky. A to říkám já, protože jsem si teď přečetla, mám nejmenší velikost teďka. Průměr, ty vole, no. To by byla tady ta hadica. Třikrát Jilka palce se říká taky. Aha. Zatímco ženy dočetly ten článek až do konce, muži stále studují svůj palec, že? To už někde bylo. Pardon? A ještě si koupíš 16, i ty jeden, to bych tady nepsal, to smrdí. I když 16 vlastně ne, no. Takže hlasujte, jinak samozřejmě my jsme včera... Vlastně my můžeme zhodnotit teďka oboje. Nervink vám může říct tomu červenému. Miro, jaké to bylo včera červené? Výborný. No, a co všechno ochutnal? Vzpomínáš si pár značek. Ivy. Samozřejmě. No značek nevím, ale jakože odrůd vím. Odrůd, ne značek, pardon. Naps. André, Portugal, Zweigl, Frankovku. Slyší to zvládno. To už nebylo. Já třeba ne moc, jo. Já jsem šel po bílém a většinu jsem pil Hibernál. A když nebyl Hibernál, no, měl jsem teda i Veltlín zelený nějaký. Myslím, že jednou jsem měl rýňáček. A jinak jsem teda většinou šel po těch Hibernálech, no. A zklamal mě teda jeden, který jsem si odkřížkoval, udělal jsem si tam 3 vykřičníky, že si ho koupím. Až jsem se tam dneska ráno dohnal, tak mě pán řekl, a máte to objednané? Říkám, no nemám.
No tak my už nemáme, máte smlouvu, říkám, ty vole, tak to jsi mě dostal, jako normálně, natvrdo, jakože. Máte nějakou GPS? Aha, dívej na Jardu, ty vole, drifty. No je tam, v GPSech. Jariušku, co to bylo, driftujem? Cisterna je nějaká těžší. Je. A já nevím, protože já zase nevím, jestli mám otevřít ty nápravy vůbec. A měl jsem je otevřít, je dobré. Jak jsi to říkal? Hnůj? Jo. Hnůj, čtverka jo, hnůj. No jenom, ano. Pěkný název jako. Za to, že děláme digestátem. Ale dobře, budu ti věřit. No to bylo jako hnojení. Neho, tak vole, nemusím se pořád plést jenom já, může se i druhý seknul. Počkej, a jede tady proti mě, můžu... Ale je vidět, že Netflix má stejný smýšlení jako já. Já vím, no to vy jste si až moc podobní. Když se mě to skoro nelíbí. Můžu je to plus čtverku? Zkusí. Můžeš, já tady držím projektu, já bych to zarovnal. Počkej, já jsem si zase nepustil cisternu. To nehnojí. Máš to rozbitý. Ečkem se zapíná cisterna, ne? No. No a ečkem spouští záru ty disky. No jasný. To vím. Zase nedělejte ze mě takového úplného předsedu troubu, jako. A víš, že mám vychozenou základní školu a dvakrát jsem se podíval do ředitelny, protože jsem opakoval šestý ročník, ale zase nedělejte za mě, jako písmeno V a F, dokonce vím, co už znamená. Že Miro? A já to. Já piju Birel Porot Mavý Citron. Miro, ten mám rád, ale dneska bych mu nedal moc, no. Dneska tady mám úplně jiné pivečko, a to a je to moc dobrý. Tak, ale teďka nevím, jak to tady vypadá. Pardon. Teďka tady nevím, jak to tady vypadá. Jeď až nahoru, asi to chceš dojet. Máme jít až úplně dozadu? Jo. Dobrý. Jsem právě chtěl vidět. A teďka to musím přepnout. Jaký pivo? Už jsem to říkal, že mám opata tady. Od mistra Alíka. Bromova, to je takový pán, který je podobný velmi mě. Myslím si, že tu předlohu dělali podle mě a podle nás hodně lidí. Že má takový krásný pupík. A stejně se střih. Prdku králíci. A to je od Nervika nějaký tajný kód. A Eliška na tebečka. Jo, vidíš, já Růžička má u mě velkou šanci dneska vyhrát v soutěži normálně. No, ahoj, Dočfár, zdar. Honzo, budu ti držet normálně palce dneska, jako dobře jsi pozdravil, dobře ty. Víš, jak se zalichotit. Dívej, Láďa přestal mluvit. Počkej, když jdeš proti mně? Pohodě, já jsem se dotankoval. Aha, tak to... To je taky blbý, nikomu lichotí, to nedělá soutěž. Ale zase rozdávám ceny, jako. No to jo, ty ceny jsou pod soutěž. Ještě to vidíš, ještě teďka to mě připomnělo, dneska vyvrcholila, dneska ukončíme soutěž u nás na Facebooku, co se týče úvodky na náš Facebook. Co jsem se díval před hodinou asi naposledy, tak pětka vyhrála s balíkama, potom druhá byla. No, tady to chlapci nějak nevychází. Aha, to nevychází, protože já jsem kokot a nejedu podle GPSky, jasné. Dobré, ale. Hřebík, vedoucí. To byla krásná sebekritika, že? Takže bude to pětka vyhrála, balíky, druhé místo, myslím, že byla jednička nebo dvojka, teďka nesu kecat. A osmička byla na třetím, co jsme se tady tak trošku bavili předběžně, že samozřejmě tak jak jsem slíbil, odměníme, zjistím, kdo to dodal, ty fotky a
odměníme. Tomáš Prokop za výherní fotku. Ano, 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 za výherní Tomáš Prokop, myslím, že dvojka byl Jirka Bičán a teďka tu poslední, nevím teďka, která ta vyhrála tam. Takže určitě odměníme, to pošleme, to jsem slíbil a teď jsme přemýšleli, že bychom udělali třeba, aby jsme nikoho, nebudeme, už tady padlo nějaké od našeho hráča, kterému minulý týden uřezali nohu a moc si přál, jako bychom udělali nějakou koláž z těch výherných fotek, ale to by bylo pro nás trošku, nebo pro mě by to bylo určitě náročné. A takže uděláme, přemýšleli jsme, aby jsme nikoho neurazili, tak bychom udělali třeba dva měsíce první, dva měsíce druhou, dva měsíce třetí a pak se uvidí. Kdybyste se ptali, komu uřezali nohu, tak je to náš hráč bývalý, a doufám, že ještě, nebo bývalý ne, to říkám blbě, ještě furt současný hráč, současný. No, můžete si tipnout, kdo to je, jako má problém. Vy to víte asi, kluci, že? Nebo si myslíte? Máš čekat nějakou kravinu? No já to tuším. Ne, samozřejmě je to Martin Konvička, ale neuřezali mu nohu, ale nějak si zvrtl. Buď se vymluvil a pěkně, jakože zkusil to na nás a vymluvil se ze srazu a nedojel, nebo má opravdu nějaký úraz, ale jako budeme mu to věřit, že si asi udělal nějaký úraz kotníkem a nemohl dorazit. Nedorazil ani dneska zatím na chat, ani na Messengeru, si myslím, nebyl dva dní, tak vůbec nevím. Víme, co se děje. Chodí na jinačí streamy. Chodí na jinačí streamy, aha. Takže. Je to lům. Takže vidíte, no, jak to je. Jakože k Ludmile a spol, nebo ještě na jinačí? No, jinde ještě. Ještě a jinde, tak. Tak třeba nás vyměnil, no. Teď se jenom už u nás ty témata se dost toho vymlátili. Takže třeba to jde předat. Ale ne, tak samozřejmě děláme si srandu, doufejme, že se ozve a to jde. Je třeba na pohodu a sniper kitten. Jo, jako je to váš problém, to je, koho sledujete, to sledujte určitě, to s tím problém nemáme. A je to čistě a jenom vaše věc. Samozřejmě podporujeme některé streamery, ať už je to tady Ludmila, Tábor, Spálov, který podporuje i nás. Spálov samozřejmě teďka nestreamoval, předseda byl někde u moře si, v naftovém moři smočit nohy. Když si dovezla aspoň trošku toho Brodyču z farmu, vítej. Ještě řeknu k soutěži hned dopředu. Všichni členové farmy, Čejč a Statku Čejč a Sedlčan. Po vyloučení dneska ze soutěží předseda ZD Sedlčany si to tak přál, aby to tak bylo, takže po ním jeho přání, takže... Takže vlastně nemůžu dát ani soutěž, nebo jenom... Ty můžeš, ne, soutěž dáš, ale nemůžeš na ně odpovídat, jako nemůžeš vyhrát, můžeš to vyhrát, takže... Takže tak. Jinak, co se týče ještě odkazů, tak určitě my tam ty odkazy dáváme, bohužel jako na to darebák, já jsem si to tento týden chtěl připravit, abych to tam taky mohl sem tam hodit, ale nepřipravil. No. Takže Ludmilo, určitě tam dáme odkaz na Ludmilu, určitě se mrkněte na její tvorbu. To žena, která je zapálená tady do té hry, ale nejenom tady do té, ona streamuje i jiné věci, myslím, že teď má... Nechci kecat, ale Doom, myslím. Miro? Duma tam má teďka. Duma, že? Duma tam má teďka. Takže kdo se chce podívat, jak žena střílí to. Žena dokáže zastřelit muže, tak se můžete podívat na Ludmilu. Jinak Brody... Nik, dneska ne, dneska se mi nedaří. Brody, zdravím. Jak se dařilo na svatbě, myslím, že dobře, že už psal. Ale to je takové divné, že? Když se na svatbě ani neožereš. Co by se má člověk pořádně ožrát a... Já ještě není po desáté, já bych něco řekl, ale ještě nemůžu. Mám ti poslou čas? My jsme vždycky, u nás se vždycky říkalo, že na svatbě se má minimálně... Ne, já to nebudu říkat, ne, já bych tady zase byl zahubáta, nebudu to říkat, dobrý. Na svatbě si mají udělat jako dvě věci a pak je ta svatba dobrá, takže... Petr Hlůsek střílí, spíš nadává. Jo, tak to nevím Petře, já přiznám se, že já to teďka moc nestíhám, nedávám, prostě opravdu, jak už teďka tady ten, co jsme připravovali, tady ty sklepy a jedno s druhým a trošku i v práci vytíženost, takže tento týden trošku třeba si oddechnu a
No, neodechnu si vůbec, to bude úplně zápřah největší, že? Že, Aliku? A... Ale, no. Nemusíš se ožrat, aby se zbavil. Ne, to ne, to je pravda. To je pravda, Brody, to máš pravdu. Který jak ten napsal? Bylo to, Brody, bylo to super. Píše, že to bylo super, jasný. Já jsem právě to, co jsem chtěl říct, tak to je lepší dělat zastřízlivá, ale nebudu to tady říkat zatím. Ti to potom napíšu do chatu. Do chatu, na Messengeru. Doufám, no když vlastně, já nevím, jestli zala spaní, nebo zůstala ve sklepě. Rozbije se bioplínka a jdeš do práce hned? Ne, nejdu, mám tam zástupce teďka. Mám tam zástupce, kolegu, takže... Takže ne, nepůjdu mimo. Vláknout chyní pod tlamě? Ne, taky něco daleko příjemnějšího, Brody, něco daleko příjemnějšího. Tak, Mira Vanda teďka už háže odkazy, děkuju, Miro. Proč to jde tak pomalý? To mám zvedle, že to by mělo jít rychle tam, počkej, musím vypnout vlastně, o, že, čerpadlo. Jasně. Jinak, co se týče, ještě jsem chtěl říct jednu věc, co se týče... Já jsem si soustředit teďka, abych nic nepokazil a... Tak, pojďme. Bio koně. Tak jdu sedmičku, jo, tak to nevím, já měl paní. No právě, proto jsem to tady nechtěl říkat teďka, víš, protože to se týká právě těch žen a týká se to svědkyně, ale a pak chytří si to, už to můžu domyslet. Či jako ty máš strach, aby se ze zadu nedostal facku, jako? Na svatbě se musíš, jako já? No tak máš za sebou taky někoho, ne? Nemám, žena odběhla ještě něco dělat. Takže tak. Já vím, Miro, že nejdu teďka z kabiny, ale promiň, já tady ty kousky dodělám takto natvrdo a potom ti to dám z kabiny, nebo kdo to tam psal, nevím. Proč nejdu z kabiny? Jdu z kabiny, ale to je jedno. To nevadí, já to určitě, mě to nedělá problém, úplně mě to nevadí, asi by mi to nevadilo ani teď. A ty problém. Tak, kterou už jsem, kterou já to říkal. Ne, poprát, já jsem nemyslel vůbec poprát. Já jsem myslel příjemnější věci ze svědkyní dělat. No, jakož poslávat si manžel bys neměl, ale... Nemyslím manžel. Jako host, jako na svatbě. Nemyslím manžel, ten se věnuje novomanželce. Jako družičku, takhle. No, tak... Jsem byl na dvou svatbách a skoro pokaždé se to splnilo, že? Tam pomalý založilo na další manželství. To by člověk neřekl, jaký seš konec teda Mára, no? No ne, já ty... Ale člověk je sér, bohušu. Můj má nárobí. A ne, teď já jsem hodnej, ty vole, já jsem nepolíbený skoro, já teď ani nevím, co drbačka je, když to řeknu. Dobrý, no, tak ještě není po desáté, tak si napíšu černý puntík, že? Pojďme dál, pojďme od tady těch témat. Čemu jsme se to věnovali? Ukaž, já se musím podívat na tu anketu. Tak co vyhrává? Červené vyhrává. Ježiš, no. Ty Vogonervik tam dal aspoň 20 hlasů ze svých pěti účtů. Všichni, co na červený, mají zvýšenou možnost vyhrát. Co poznávají zde? Ty jsi říkal, že nebudeme neúplatní. Co mám jet, kluci? Kolikátku mám jet? Jde tady někdo, desítku, jedenáct, ne blbost, víc, dvanáctku? No, můžeš jet, a jedu třináctku. A hnojí mě to jakože dobře, a teďka jsem se ani nepodíval, jestli mě to, jestli jedu na automat nebo ne. Na automat všechno. Ale ne F2, troječku. Tak, Míra Schreiber, já bych si dal ovárek. Nemá horčici. My jsme měli člověče teďka ugrilované špekáčky, sedlčána, taky si to někteří dávali s křenem.
To bude jeho prásknu, jo, čmelda si to dává s křenem a s chlebem a tak si to pěkně namazal ten křen na chleba. Pokládám u Marka na zítra domácí tichá. Ne, ne vůbec. Peťo, ne. My už jsme se ženou natolik dlouho spolu, nechtějí říkat kolik, protože bych si zase musel vzdělávat prstýnek a hledat to. Už jsem to dělal dneska jednou a stále si to nepamatuju. Takže ne. U nás nebude tichá domácnost. Žena je, já mám strašně tolerantní ženu, takže. A už mě zná, už ví, že mě nepředělá. Takže tak. Jinak, přátelé, můžete klidně se podělit o dojmy ze včerejšího Miluška, čus farmu, zvídej. Ze včerejšího Jardo, jak se ti to líbilo? Mně se to líbilo. Ženě to taky, mě, ženě taky doufám. Já se zase vypnu tolik vína, co včera. Tak? No Alíka nevím, nemám odvahu se zeptat Alíka. To Alíku. No jako dobrý pro mě zážitek, jako nevím, až totální, tak jsem se leda z co poučil, druhý vín a podobně. Takže jako za mě dobrý a ten boj s tou cymbálovkou byl taky pecka. No, to pak ten závěr už na té cymbálce už byl dobrý. Jinak samozřejmě Alík je dneska trošku zhoršená kvalita zvuku. Ale on je právě na dovolené, jede přes noťas, takže má úplně jinou aparaturu než doma, tak abyste viděli, že to není u mě nebo nějak záměrně. Jak jste si to užili u vás? No právě, Brody, teď to o tom mluvíme. Nerviku, co ty? No já výborný. No, Nervik, já to prásknu na něj. Chcete čet, abych to na něj práskl? Jo, řekni to. Chat napíše, jestli napíše Ludmila ano, tak já to na něj prásknu. Jestli myslíš to samý co já, že jsem šel, nebo že jsem stával ve 4 ráno do práce a ve 4:15 mi přišla zpráva tak dobrou noc, já to jdu konečně zabalit. To jsem právě chtěl říct, no. No, to už to říkat nemůžu vlastně. No. Proč jen Ludmila? Tak protože to je Ludmilin kůň, Nervík. Teď jo, víš? No prostě my jsme končili jako normálně slušní lidi, rozumíte, bylo za 5 minut 12, tady na Čeči se vlastně ve 12 vypíná veřejné osvětlení, takže my jsme šli, aby jsme došli za světla dom, jak slušní lidi, nás nikdo neznásilnil, jako o ženu jsem strach neměl, o sebe trochu, jo, a takže jsme šli za světla dom, jsme za světla dom, normálně v pohodě, a Míra se prostě rozhodl, že ještě pěšky si zajde do Kyjova na slovácký rok. Jsem se nechal odvést pěšky. Ty vole, teď jsem s tebe chtěl udělat geroje, jak jsem šel 18 kiláků v noci. Ne, Míra se samozřejmě nechal odvést. No a pak nám psá takové zprávy, no, že ráno raníčko pana vstala a Míra šel usínal dom, no. Takže Míra je správný šovaj a natáhl to do, nevím, do kolika, přiznej se do kolika, kdy jsi ulehal. U paté jsem přijel, takže ze šupina, teď jsem šel spát. Ty brňa, no, takže. A potom kamarád mu volá, jako teď si představ, tedy by mě třeba hořelo auto a voláte kamarádovi, jo. Ve 12 hodin, 12:10 mu voláte, chcete, aby prostě vás zachránil nebo něco. Ne, nic, to vyplé zvonění, že? Já jsem viděl, že voláš, takže jsi nějak kradl, ten bolet nebudu. Jo. Ač Melda říká, zavolej mu, zbuď ho. Takže, jo, takže Nervík je opravdu ten správný srdcař, dal do toho vše včera. Včera ne, ještě něco nebylo. No myslím, ty sedmičky ne, nebo vypil jsi to, nebo jsi to nevezl dom? To se vypilo, ještě jim chybělo. A počkej, a ty jsi tam někoho potkal, nebo jsem ještě viděl, že tam někdo bude? Jo, možná. Jo? Je chybělo. Jirku Bíčela jsem ještě nestihnul, ten už zdrhal dřív, zpátky do Brna. A ještě kamoši tam byli. Takže vidíte, že nemáme to lehké, prostě my dřeme ve dne v noci. To bychom pro vás neudělali, bychom získali zážitky pro vás a to. Určitě slovácký rok je jednu za 4 roky, že Miro, říkám, za 4 roky, takže bohužel to teďka bude odmlká, ale určitě to stojí za to. Já jsem, přiznám se, že já jsem tady rodilý Moravák, ale ještě jsem tady nebyl v ten Kyjově, takže dneska to byla pro mě taky premiéra. A
co se týče tady ty sklepů, trošku mě mrzí, že nedojelo víc lidí, měl jsem pro vás připravené vaky, měl jsem označky, všecko, ale kdo dojel, dojel, no, takže příště napravte určitě, já myslím, že tady kluci říkali, že je to dobrý, musíte se toho bát, není to jenom úplně o vínu a o tom, že by to někdo nezvládal, já myslím, že jako bohužel, nebo bohužel, bohu dík, no, co to bohužel a bohu dík, bylo horko, bylo teplo, a trošku hůř se to pije, zase ale lepší, než by bylo nějaká zima, nebo kdyby nám psalo za krk, takže ono všechno má svoje pro a proti, ale určitě obešli jsme, myslím, že já, Nervík a nevím, kdo s náma ještě šel, jsme obešli opravdu poctivě všechny ty sklepy, všude jsme si dali, takže jo, bylo to dobrý. Máš lagy na streamu? Nevím, sledujete kluci někdo stream? Jira... Stream jde v pohodě, dívám se na tohle ty. No teď si ještě akorát... No, Páro, teď si akorát zapomněl dodat, kolik těch sklepů bylo, abysme si udělali názor na to, jaký jste LKáči, že jo? Ty vogo, počkej, já tady mám někde to, kolik to bylo? 26, ne? Já to jsem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20. Ano, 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 počet otevřených sklepů 20, počet nabízených vzorků 259. No, tak bílá vína 174, vína červená 65, to Nervík všechno ochutnal, těch 65. Některé i dvakrát. Vína Rosé 18, to ochutnávala zase moje žena, no to je pravda vlastně. A vína Claret 2 vzorky, no. Takže tak, no. Dobrý to bylo. Tam Fiala. Tu z farmu, víte, jedeme. Na to jedeme. Ne, je pravda, že kdo to nezná, není důležité v každém sklepě ochutnat všecko, vybíráte si pod nějakou takové knížečky, katalogu a vybíráte si jenom opravdu jenom ty vína, které vám znají a které máte chuť, takže myslím, že o to je to lepší. Někde se dá i něco pozobnout, je tam nějaké škvarková pomazánka, někdo měl něco, my jsme teda moc nezobali, je pravda, že? A pak jsme šli k nám a strestali jsme dvě kačeny a nějaké kuřecí, takže hlady taky jsme neumřeli snad. Miluška, díky za dvě slova, no. Co říkal Jardo nebo Aliku, no? Dvě kačeny byly výborný. Skážu, manželce. Já už dneska jenom vylížu pekáč, moc toho nezbylo, takže v pohodě. Moravské místy nebyly, ne, moravské místy nebyly, bohužel jsem chtěl, ale dáme si je v týdnu, určitě. Dáme si je určitě v týdnu, budeme je grilovat. Máme tady masozávod Hovoraný, Jatka, kde má je výrobu, takže určitě. Ano, Alíku, přesně. Ona to teďka umí, ten pekáč, víš? Vás, po té kartě. Nepotřeba předtím, no. No. To jsem to upravil po druhé době. To se zazděl, Nervíku. Myslím ten kačený umíjený. Ach jo. A takový to byl pěkný stream na začátku. A už se to zase ukazilo. Já jim měl k snídaní. Co jsi měl k snídaní, Míro? Teďka nevím. Jo, moravské mysli, jo, jakože tyto. Škvarečky. Není to, Nemiro, není to moc to náročný na játra a na žlučník, škvarky. A ty jsi mladý, ty ještě, to poznáš až v pozdějším věku. Devítku plus devítku můžu jet, nebo jede u někdo? Já už jsem šel na druhou půlku, takže asi můžeš. No, dobře. To zase to? Paštíš. Popcornek. No nejsi v kíně, vole, bys rád popcorn. Proč ne? Prcek. A i když nevíš, jak to chutná, tak musíš okoštovat od každého prcka. To je pravda. Máš pravdu, prcka. Nečekl na tom. Já jsem to nějak tady přes... No, tak je to nehodí. Tak, ještě musíme potom Miro se domluvit tento týden nějak, aby jsme se... Ale ty slíbil, že bys dojel. Zítra jdeme do toho Zonentoru, jinak to je Zonentor, je zase tady v Čejkovicích, to jsou biočaje, kdybyste měli někdo ten sem zavítali na Jižní Moravu na Dovču, tak určitě se stavte v Čejkovicích v Zonentoru. To biočaje, tam exkurze, tam vyrábí se to všechno z bylinek, ty čaje, není tam vůbec nic sušených.
nic umělýho, takže tam půjdeme zítra na exkurzi, pak půjdeme templářské sklepí Čejkovice, to je taky zase takové z druhého soudku, tam to už zase už moc zdravé není a půjdu s tím různé orgány. A Mira dojde a pak si uděláme nějakou grilovačku, no. Jo, přesně Ludmilo, přesně, no. Já, oni to dávali film pro pamětníky, tak já jsem se na to díval, no. Že, myslím, že Pornhub, nebo tak nějak se to jmenuje ten film. Honza Schreiber, Čus Farmus, vítej. U nás jsou taky Čejkovice, no, tak jasné, ty Čejkovice 7, prý tady říká žena. Na sklepy idete nebo jak? Adame, my už jsme skončili, sklepy byly včera. Jestli se nepletu, tak dneska jsou hody v Plušánkách. Takže jo, my už máme sklepy za sebou. Přežili jsme to. V Čejkovicích na sklepy. Jo, do Čejkovic, počkej, na sklepy. Nerviku, já tě pak zdokonalím v tom. Tam úplně, Adame, nechodíme, protože tam já vlastně se přiznám takto, já vám to řeknu tak, já... Tady na ty sklepy ani nějak moc extra nechodím, kdyby nedojeli tady kolegové minule z Ostravy a teďka ze Sedlčan, tak bych tam asi sám o sebe ani úplně nešel, protože samozřejmě jsou místní a můžu si dát víno nebo můžu to tam jít za někým pokoštovat do sklepa. Vstupenky, ale samozřejmě je to taková příjemná akce, zase jako nevadí mi to, podporuju, my jsme dostali, každé vstupence byly 3 kupony za 100 korun, samozřejmě víno stálo 150 korun, takže buď jste si mohli vzít za ty 3 kupony jakoby 2 flašky vína, anebo si doplatit zbytek, já jsem si vzal 6 flašek vína a kterého toho vinaře jsem rád podpořil, protože samozřejmě vím, že to je dřina a tak dále, takže proč ne jich nepodpořit, jsou to peníze zase do nějakého dalšího jejich rozvoje a tak dále, takže... Vy tam zase probíráte ten... Ty fulen. No tak co, no tak je to takový, a i černobílé se tam najdou, ne? Pro pamětníky, třeba. Nebo nějaký, třeba se zvířátkama, s pěknýma bobrama a tak. Se tam to... Jou. Brr, pojďme dál. Chmel je taky dřina, jasně Míro, to určitě. To o chmelu zas... je druhá kapitola, to se zase musíš potom domluvit se Sedlčanama a tak. Ty jsi, Alíku, víš co jsi dát sám? Miluško, díky za 4 slova, díky. Jinak děkuju, nevím, jestli tady náhodou, já nevím, jestli mě to vyšlo tak přesně, nebo hnojím, nehnojím, přátelé. Ty už nehnojíš, no? Už asi dlouho, že? Já jsem to teda pěkně pohnojil, protože nehnojím. Děkuju odběra za odběry, děkujeme samozřejmě za lajčíky, děkujeme za nějaké komenty, určitě budeme moc rádi. Hlavně ty negativní, teďka mě to úplně ty negativní nějak opustilo, takže kdyby se vám něco nelíbilo, napište, aspoň budeme to moc nějak probrat potom na streamu. Já ti něco napíšu. Miro, máš tam, to je otázka na tebe, prosím tě, od Honzy, drajbra. Jo, bude. No, tak víš. Bude. A dáme buď to ve čtvrt, anebo o půl. Když se to... Počkej, aby jsme to stihli potom. Tak natáhneme stream vlastně dneska, že? Dáme o čtvrt, dáme soutěž. Ne, neudělali. Soutěž bude, já to ještě zopakuju na rychlovku, je to o mega velkou magnetku, kde máte podepsaného autora mapy Chmelákov a České Slezsko, Čmeldu. Máte tam podepsaného předsedu ZD Sedlčan, máte tam podepsaného mě, budete tam mít podepsaného Nervika admina a máte tam admina z Tatku Čejč, čili Alíka. Je unikátní magnetka, dá se dát i na auto, na pioníra, na traktor, na ledničku, tam to nedávejte, protože vám to rozbije piva, ale to už jsem říkal. A plus k tomu bude hrnek ze Sedlčan, podepsaný zase ode mě a od dva, podepsal jsem to já a předseda ze Sedlčan. Ženo, ty vole, ještě ty mě dostávej.
Takový to byl slušný stream, no. A potom ještě bude VAK a ještě bude nás. O. Bez svíček, jo? Bez svíček, bude ještě potom ještě jedna věc k tomu. A ještě v ten VAKu může být třeba Mikina. A jo. Tady ne, tam to nebude. Až se skleničkou. Tak nic, vidíte, jak je to škrblík, jo. Nervík. Nechce vám dát mikinu a skleničku. Ne, samozřejmě. Moje mikina by asi nikomu nebyla. Jinak samozřejmě ještě teďka jsme řešíme ještě další takový merčík, úplně takový maličký merčík pro vás. Takovou věc další. Tady se ženou jsme vymysleli. Bude to moc, a to vám to zase nebudu prozrazovat, ale zase tam bude naše logo a bude tam už kanál a tak dále. Takže nás sledujte, budeme moc rádi, když nás budete sledovat. A Ruška píše 505, takže nevím, jestli přibyl odběratel. Já nevím, přátelé. Jo, ta hadice je normálně to, ale nějaká divoká. Ty jsi holka divoká, kdo to zpívá? To? Kdo to zpívá? Jsi holka. A Riku, kolikátku jedeš? No, chystám si tady ten zbytek, to je nějaká desítka. Jo, dobrý, v pohodě. Tak Miluško, pozor, tak 505 nebo 504. Takže někoho jsme teďka nasrali a oddal nám to. Dis odběr. Já vidím 504. Jo, tak on. Miluška nás chtěla potěšit, no. Nějaký tajný šifry, ne? Jak to, že mají ZD sedlčaný jen 3 odběratele? No, tak to je tam trošku složitější, já nevím, jestli se tady k tomu chce vyjádřit Alík třeba, nebo Jarda? Protože ZD sedlčaný streamuje No, máš Prokop, streamová ZD sedlčaný, teď momentálně je tam nějaká Huza nebo něco takového, takže ZD Sedlčany, když se podíváte, tak je to předsedův kanál. A je pravda, že tam ty videí moc nemám, nemám tam to, ale určitě ještě mladý Peťa Mika, ale i když dneska jsme se bavili, že taky tomu moc nedává teďka, taky na to není. Marku, podepiš tu Nervíkovou mikinu a dej taky do soutěže. Neblní mi Miro Schreiber. Využij toho smazat tu zprávu, nebo to smažuje. Miro, ale uvědom si, že to není jenom tak, jako jo, protože Mirova mikina to je jak malý pytel na brambory. Takovou fixku ještě. Takže to není jenom tak, jako jo. Tomáš 87, čus Farmus, nějaký nový nick, vítej tady mezi náma. Takže to určitě není jenom tak, jo, abych to musel podepsat třeba, já nevím, štětku na malování nebo něčím takovým, abych se tam, jako... jako, přátelé, vidíte, co pro vás všechno dělám, jako vůbec, jako uvědomte si, že vůbec si to nedělám dobré u mojeho admina teďka, jako. Myslím si, že ten už překousal jako dvě průpisky a nevím to všechno, co má kolem sebe. A zase, až skončíme, tak já si to zase všechno potom vyslechnu, jo, takže vidíte, co já pro vás všechno dělám. Ne, samozřejmě. On ti to dá hezky sežít, až budeš ty něco potřebovat, víš? To já si myslím, nebo já vím, že to mám u něj schované, to já vím. Ale samozřejmě ne, přátelé, my jsme server, já to říkám pořád, starších a pokročilých ve věku a i dá se říct, v sexu, v životě, v lásce, všetkém, nik šopa. No, ohledně toho jsou tady malý výjimky, jako, ale nechal bych to být. Ohledně čeho? Ohledně toho věku jsou tady nějaký malý výjimky. Jo, jako, samozřejmě, jako jo, něco se nám tady vetřelo, nějaké to mládí. Ale nic, zkus nevystupovat, blbče. Ale samozřejmě chci říct to, že jsme takový trošku, jak se to říká slušně, prostorově výraznější, jo? Všichni, nebo všichni, jako... Asymetričtí! Tak, jo, takže...
Původně k tomu samozřejmě musíme nakupovat i prádlo. Já se přiznám, že já už taky nenakupuju v normální konfekci, chodím většinu a kde se nakupuju povlaky na povlečení a tak, takže pohodě jako. S tím nic nenaděláte. Proč mi to nejede zase? To jsem zase, mám zase zmáčknout, počkej, já musím zmáčknout Y nebo něco. Co ti došlo? Nejede mě to, jestli mě to jede, jede mě to pomalý. Nemáš zapnutý čerpadlo? Má pušný čerpadlo. Čekaj, čerpadlo se vypíná Bčkem, ne? Rkem. Jo, Rkem, aha, sorry. Já furt mačkám Bčko. Ale s tím mě to nejede, počkej. Aliku, teď jsi to zabil. Tak, to si zakládáš, počkej Miluška, ZDS Setočany je šéfovo kanál, který teprve rozjíždí, bohužel z nedostatku času, jasné, aha, no, už je subestromně, samozřejmě, přesně tak, jak to píše tady Brody, ale já myslím, že těšte se zase na zimu, ono se to všecko zase k zimě, jak bude víc času, trošku ubude práce venku a ve firmách a všude, takže se to zase trošku vrátí k tomu, že to trochu fungovalo. Ne, Mira Schreiber má jenom 6 účtů, vidíš. Mira Schreiber je taky prostorově výraznější. Jak to, já jsem dneska... Prostorný, ne? Já jsem viděl dneska nějakou fotku, kde se tam hrál s nějakou kočičku na Facebooku, nebo co to bylo a tam byl docela roztomilé dítě. Yeah. Máš tam ručku zataženou, hovno prcku, nemám. Ty mě taky neštví. Ty jsi býval taky lepší, když jsi nespotkal Nervíka. Takový milý kluk. To každý. Takový milý kluk z Brna. No přesně, to je přesně ono, Šuna, jo. Ten, když jsem nastoupil, to bylo sem, pane vedoucí tam, mohl to udělat. Teď. No, jdi do prkna, jo, pozor, Miluška změnila témata, pozor. Mě by hodně zajímalo, proč Miluška tady normálně píše. Všude jinde normálně píše a tady jen posílá smajlíky a brokolice a palce a teďka tam jahody nebo co to má. No, třeba to nalákalo něco, jsme se tady bavili o těch pekáčech a o tém, o jahůdce. Nevíš, třeba to v ní něco vyvolalo. Taková druhá Ludmila, jo? No? Já nevím. Já tomu úplně nerozumím. Zase nehnojím. A dáš to schválně nebo to máš jako tak jako že... Mám to jako takový sport. Ale furt nehnojím. Proč mi to zase nejede? Protože nemáš puštěný, co se přepadlo. Však jsou na cisterně. Cisternu si půjdu s Bčkem a jenom polož ty disky. Však to jsem udělal a stejně to nehnojí, já to zkusím zvednout a zapnout. Teď už jeď, to máš puštěný. Jo? Jo. Jsou z toho jelen teda. Jo, jsou z toho jelen. No, nevím, jestli máš správný pomoc, ale iha, jel nedělá. Petře, na to nebudu reagovat, a jinak jako erupce, teďka nevím, erekce je na začátku a pak je erupce, ale jako dobrý, no. Jako jahodový knedlíky mám, to jasné, určitě. Stejně to mně to připadá, že mě to nejede, ale já. Nemám něco, ukáž mimo ně, nemám někde důle, nebo co je, Milošu, to, že to jsi mě zklamal, teda. Neblbni, nemůžem se zahámbit, příští týden má být case a ty tady mě jako budeš zklamávat. Tož, aber, ošu. Necháme se už aby to bylo. Zahámbit s nějakým červeným tady. Antispartou. Co, chat? Těšíte se na příští farmu, chat? Příště bude podsta červenému traktoru. A Zetor to nebude, jako pro ty všichni, co tady by chtěli napsat Zetor, jo. Jedině Slávie, správně, no. Tam je taky trochu červený. Já nevím, já si dělám srandu, já fotbal vůbec nerozumím.
Mně je to jedno, jestli si partál. Já fandím třeba Zbrojovce Brno, no. Teďka jsme postupili o třídu níž a teď to vyborujeme letos. Zase postupíme o třídu výš. Tam je aspoň co bojovat, furt mají o co bojovat, jo. Tady. I v té první lize tam není. Oni ještě měli kde postoupit. Jo, člověče, ještě tam bylo jedna příčka níž, no. Co je pod Pralesem? Pralesní, no, to je pravda, no. Nevím, co, jak se to nazývá, ale... Ale bohužel zastoupili, no. Ale vybojuju to, teďka to vybojuju. Já už jim, teď už jim věřím. Narve to do stromu, opak se diví, že mu to nejede. No, vidíš prcku, zlemi ho. Ale prcku, vogo, ale to jsem narval, zasně to nejede, tyvo. Jede, aha, jede. Jsem narval kvůli vám, protože jsem tady četl to. Si to zkus někdy. Nejsou ženská, abych zvládal 4 věci na nás. Teď se už to nepřání s těma brokolicama, nebo... Už mě to začíná zase... To. To není ani vtipné a už mě to docela sere. Máš tam kvality? Určitě. 4 HDD, 28 pixelů na centimetr čtvereční. Wow. Mhm. A to se vyplatí, Horst. To co za soutěž teda? 15. 15, 16. 16, jo, nestíháš ani hovno. Dobře, takže jsem ten soutěž? Napsal jsi to paní notářce. Jo, tak jo, sorry. Omlouvám se. Takže čede. Čede. Máme si soutěž. Protože to je 10. sezona, dá se říct poslední, a to se vrátím po této hře. Tak si dáme takovou rekapitulační otázku. Chtěl bych po vás odhad číslo, kolik jsme za celých 10 sezon udělali hranatých balíků, jak balíkovačem, tak stacionárním balíkovačem, co máme jako budou. Chtěl bych po vás nejpřesnější číslo, nejpřesnější odhad, kolik jsme udělali hranatých balíků. Ještě dodám, dobře si to rozmyslíte, nebudeme tolerovat žádné... Jeden, každý má jeden tip. A kdo napíše dva automatického banu. Máte na to čas, nikam nespěchejte, rozmyslete si to, hrajeme o hodně dneska dobré ceny. Máte na to ještě půl hodiny čas, takže jo, třeba uzavřeme to až o 3/4. Takže v klidu si to rozmyslíte, můžete se chytřejší to nějak. Určitě na těch balíků tvořených. Za celých 10 sezón. 10 sezón, to znamená skoro za 2 roky, co tu hrajeme. Dá se to i nějak ověřit, i nějak zkusit, odhadnout a to není to úplný problém. Ty vole, ani nevím, kolik jsme udělali za sezónu, ty kokos. Dá se to, myslím, že 2-3 streamy dozadu, ten dokonce o tom mluvil na streamu, takže... Nenapovídám, už neřeknu ani slovo a... Ty si to píš, už. Já se zdávám, to vás tolku nesleduju. Tomáš 87, dá se to nějak... odhad. Dá se odhad, to odhad, no. Jo, jakože... Jako nemusíš počít na streamu každý balík. Jo, to určitě hlavně ne. Balík uvalím mimo stream. To určitě ne. Je to číslo úplně nemalé. Samozřejmě... U každého napadne, že jsme těch balíků dělali, protože je to 10 sezón, to znamená 10 dní a dost jsme ty balíky dělávali, takže jednak pro zvířata, jednak do peletovačů. Myslíš samozřejmě i sené balíky a i plus vlastně ceny, ten, jo, stacionární, ještě tady máme. To je slámy, co jsme dělali. Jo, ten stacionární, tady nemáme tak úplně dlouho, ten tady máme myslím teďka poslední sezónu, ale... Všetky? Ne, zkus nahodit nějaké číslo. Tisících. Můžu aspoň tak napovědět, tisících. No to už tam vlastně napsal Petr Hlusek, napsal tisíc, takže. Tak jo. Takže zkoumejte, vymýšlejte. Protože nejezdí ten Šuna jako to. Čekám, až se hneš.
Počkej, já to musím, to není jenom tak, já to musím přepnout. Zvednout. A já už jsem to zvedl, do prdele jazyk. Jo, a ty jsem si... Zvedl. Nervíko, jako nápověda, je to úplně k hovnu, jako. To ti řeknu zcela na rovinu. 1001... Petra Zdenka 9999. Pěkné číslo, no. Pěkné číslo. Jako nápověda co, jako myslíš? No já si píšu, s Nervíkem. Aha, jo, tak. Zkoušel bokem využít kontaktu se mnou, že by to dal někomu mimo rodiny, aby mohl vyhrát taky. Ale ne, o to mi jde, ale jako tak nějak šulo, jsem, jako tím... jsem říkal, že jste vyřazení všichni jako členové. A, já vím, proto vole nevím, proč já takovýho tajnůstkáře. Si ověřím, všechny adresy si ověříme. To víš na konci. Navíc paní notorka, notářka je naprosto neúplatná, jako ta je. Ale já napěru. To bych ani, já ani si netroufil, jako. Honzík Schreiber tam má tip. Trošku mě překvapujete, jako moc, buď na tom nepřemýšlíte. A ty moc to kecáš, řekni nějaký další téma. Protože sezóna je docela, jako 10 sezón je docela dost dlouhá doba, no. Na to, že tady je 6000 hektarů zemi, které obhospodařujeme, plus nějaké louky, ani nevím dohromady s těma loukama, kolik to je, tak je to, že 1060 je jenom polí. No podle teorie je ženská kus chlapa, což bereme jako axiom toho jednoznačného plyne, že je tím zvládá 4 věci jako zvládá, tak ty ani zvládat víc najednou než žena. Děkuju pěkně prcko, jestli to bylo jako myslené na mě. Míra Schreiber, 750 000. 123 000. Pěkné typy, pěkné. Kdo to ví, odpoví mi na otázku. Kolik balíků. Já to vím, protože jsem to na nějakém streamu říkal, ale zase je pravda, že nevím zase nějaké další čísilka, ale asi bych šel do typu docela blízko. Dokonce je to takové, no, to je takové složité, no. Nemáte to úplně lehké, ale za takové krásné odpovědi, co byste chtěli, přátelé, že? Takové krásné ceny, co byste chtěli. Dobře. Takže... Zkuste nad tím popřemýšlet, jo, jako dokonce, ač přiznám se, že ani já jsem nevěděl dnešní soutěžní otázku, jsem se dozvěděl teďka jako, tak jako vy, ale nechtěně, musím říct, že nechtěně jsem vám dokonce dneska napověděl. Takže zkoušejte, no, tipujte, kolik vás tady, kolik mě to ukazuje, je 20. Mm-hmm. Nějaký tip, kdo tady ještě? Ludmilko? Počkej, Ludmila to je možná vědecký a konečně se dívá na naše videa taky, ne? My na její, ale... Určitě každý balík. Každý balík ne, já myslím, že by stačilo se podívat na nějakých 2-3 streamečky dozadu a nějaký úhled by se dal určitě vykouzlit. Mimochodem takhle se honí sledovatelnost, jo? To je úplně jedno, protože když už to video jednou zhlédneš, tak YouTube ti počítá jenom jedno rozkliknutí z IP adresy, takže to je úplně jedno. Víš? Jako, kdyby to bylo tak jednoduché, tak nic jiného nedělám a klikám si na své videa od rána do večera. Věci, co celé rodině, koupil bych 3 televize a jenom by sledovali naše videa. Svůj pokus? Jedu 24 plus, nevím. Jo, já jdu 25. Celý den jsem bol na slunku, můj mozek je uvarný. Ty vole, to mě povíde, kdybych ti poslal dneska fotku, tak to si myslím, že upřímně i to slunko na japonském práporu, jako bych dneska to...
by se stydilo. Ty šunák, lidek, jo. Vím, proč mě to nejede. Prostě jsou těžké. Vím, jde s tím jak s hnojem. Ne, jdu s digestátem, hroza. Ty jako mě budeš tlačit, nebo co? Tak to víš, ona tomu dojči, vole, musí vždycky občas pomoct, no. Počkej, já si to musím najít, já jsem si dneska jsem nepřipraven, nevadí, já si to budu pamatovat, nevadí, dobře. Dobře ty, dobře jedeš. Ty jsi někam založil sešit, no, tak nepovídej. No, právě. Vyhlášení bude ve 3/4, jste říkali? Jo, ve 3/4, abyste měli čas hledat ve videách, vy jste to uspíšili někteří, no. Já jsem napnutý jako kšandy. DHCP na IIPV6 a mám adres, kolik chci. Ale to já nepotřebuji prsku. Mě by to netěšilo, kdyby si tady nastrkal nějaké odběratele, jako si to dělají druzí a si to dělají. Mě jde o to, aby to bavilo vás, aby to bavilo mě a tady kluky, co se mnou hrají, a jinak vůbec nic nejde. Kdybych vám nechtěl nic dávat, tak vám to nedávám. Mě to stojí peníze, stojí to, ani peníze mě ani tak nevadí, jak spíš někdy čas, že to slíbím, plásnu tady do streamu a pak to třeba nesplním, takže to mě trápí víc, jak nějaké peníze, ale, tak samozřejmě peníze, jak se říkáš, na prvním místě i to, ale zase za nějaké donaty tady klukům a všem, co jsou tam, které tam uvádím, ať je to Ludmila Tábor, Jarda, Šok a ostatní, kteří donátoři, Mira, Nervík a všichni, to je prostě úžasné, že mě tady na to pomáhají a podporují, takže to je zase druhá věc, my jsme si myslím už si tak natolik sedli, že já jsem jich tady kluky pohostil, oni zase něco dovezli, funguje to úplně úžasně a já jsem za to strašně rád, že ta partia je tady, se dělá taková, jaká je a funguje to, jak je. Proto je to trošku možná, o to je to možná trošku těžší se potom mezi nás jakoby dostat, nemyslím, že bychom byli nějací to, ale o to je to daleko těžší tady prostě se dostat, aby jsme zapadli třeba Šuna, jako to chvilku trvalo, než mezi nás zapadl, ale chtěl dojet, ne, samozřejmě všichni nemůžou dojet, vždycky to, nikdy to úplně neklapne na 100%, až do té doby, už třeba na příští rok už plánujeme, uděláme sraz jak tomu Sedlčany a zkusíme udělat opravdu, tady vybuduje nějaká základna pravidelných hráčů, tak uděláme opravdu si sraz, aby jsme se viděli všichni, aby jsme zagrilovali a upekli si prase a nic takového. Vypili. A to je vlastně, počkej, Šuna vlastně zežene pivo, že jo, to. Co? Není problém. Láďo, no, takže já zeženu prase a takže postavíme, takže. A o tom to asi je, jako aby to fungovalo i takto, takže. Před chvíli jsi chtěl klikat? Co jsem chtěl klikat, prcku? Jakože na ty odběry? Ne, já si z toho dělám srandu samozřejmě. Já jsem taky donator, já čekám až půl hodiny před streamem. Počkej, donate je něco jiného, Míro, to je jakože darování nějakého finančního nebo takto, ale ne, já si tě samozřejmě, Míro, jako tady z našeho stálého pravidelného, ať už je to Ludmila Tábor, nebo ty, nebo Prcek, nebo... Teď mi uniká, on teďka už dlouho nedával, co pije, jak se jmenuje, nemůžu si vzpomnět, teďka mě to úplně poloznali. Indra Rousek. Dlouho nám nedal, co pije a kolik pije, takže určitě já si vás všechny vážím a dělám to vlastně, nebo jsou rád, že sem chodíte, protože kdybyste sem nechodili, tak bych to nedělal. Já bych opravdu, už jsem to říkal dneska jednou, bych opravdu nestreamoval, kdyby tady byli 3-4 lidi, tak bych určitě nestreamoval. A pravděpodobně bych, nevím, no, video je trošku náročnější o tom, že člověk musí to hodinu v tom videu mluvit, tady můžu reagovat na vás a navíc znáte mě už za ty streamy, že já prostě málo mluvím a ono to pak jako to je takové blbé, no, je ticho a já jsem takový vlastně nemluvný. Když odcházíš na záchod, tak musíš skotovit. Jo, jsem takový nemluvný, no. Jako můžeme to zkusit. Na začátku streamu nás vypneš, abys mi ti to tak, prostě. Tak. Můžeme to zkusit, jako jo. Já třeba se teďka půjdu pro pivo a budu, jo, pověřím tady Nervika. Jindra Luce, vidíš to? 8 if, ty paňáky už tak.
Takže pověřím jich teďka, aby vám něco řekli oni, jo? Já si spočím pro pivku. A nemusíte držet bobříka mlčení, můžete klidně něco říkat, kluci, jako jo. Já jsem teď chtěl jenom podotknout, že odejde šéf a je hrbové ticho. Nedáme to. My to neumíme tak dobře komentovat, tyho, jako velký kápo, že jo, no, to je ten problém. Prast prostě vymlaží. Tam jsou vidět ty neděle, pát, pondělky, že jo, tréninku. Občas nějaká mimořádka, no, to my nemáme. Jo. Vymluví, samé vymluví. Kdy bude video z reálu? Teď nevím úplně... z reálu úplně nevím, čo bys chtěl z reálu. Bioplinka, ježišmarja, že se vůbec ptáško. Bioplinku z reálu nebudu ti ukazovat vůbec nic, protože na bioplince z reálu není nic. Počkej, teďka proti mě někdo jede. 27 jedete někdo? Jeťu, já se otočím jo. A jo. Já se otočím a udělám to. Tam chybí nějaký siláže z Twitche a tak dále. Jo, z bioplinky ti udělám video, ale neudělám ti, protože na bioplince z reálu není nic zajímavého, tam se naváží a bylo by to nudné, to už jsem párkrát udělal. A Jan Růžička tam má tip. Pěkně, Jan Růžička, pěkně, dobrý tip. Ty myslím, teda nevím, ale jako dobrý. Další tip, no. Jindra Rousek, Miloška nemá žádný typ. No, Jindro Rousek, typujte, ne? Ludmila už tady není, odešla. Ludmila ještě nemá. Typujte, no. Krásná výhra, opravdu, dneska. Budeme to muset nějaký trošku větší balíček. No. Z reálu bude určitě něco bude ze siláží, něco mám teďka nafocené nějaké fotky a nějaké věci z reálu, co jsem šel, akorát nesmím být líná potvora a musím to poslat tady mistrovi Alíkovi, protože jeho syn se nebo chystá se studovat nebo už studuje Alíku nebo byl na táboře nějaké takové z toho střihu a grafiky. Byl na táboře. Tak na táboře, takže aby jsme ho trochu podpořili a poprosím ho, aby zkusil něco zestříhat, něco poskládat a takže to musím hodit na úschovnu a mám z toho něco poskládá. No, co se týče toho reálu, já jsem měl letos naplánované hodně věcí, že vám z reálu vyfotím ať z Vedrštatu, novou secí mašinu máme, dokonce bych ty záběry i potřeboval, protože mám dělat i panovi vedoucímu nějaký shot na konci roku na propagaci firmy, ale bohužel fakt to nedávám, nestíhám to, nestíhám to. Jirka Bičan hlasuje, teda soutěží, paráda, Tomáš 67. Jirka Stránský, další. Jirka Stránský, ještě si to píše, no. Tomáš 87 už má prý druhý pokus. Rousek. Ludmila, jsem tady a mám práci. Jakou máš práci, Ludmilo, ale ty můžeš napsat, ne? Buď měkká, Jirko. Je vidět nervíku, že myslíme na stejné věci. Není možná. Já vím, co má Ludmila za práci, co děláš, Ludmilo? Já se bojím zeptat, leč. No, teď mě to úplně v té hlavě šrotovalo, jsem si říkal, už je tma, na balkoně není. Předpokládám, že Daně taky nepočítá. Žehlí, ne, asi. Baterky jsou v nočním stolku, nebo v lepším případě na nabíječce, takže trošku se taky bojím toho. Nahání souseda, to není práce, to je radost, ne, to je potěšení. Brody. Jak to, že Tomáš může dvakrát? Tomáš nemůže dvakrát. Notorka už to vyřadila, bohužel. Upozorňoval jsem vám to na začátku, každý má pouze a jenom jeden tip.
není to, že bychom vás chtěli nějak úplně to, ale pak je ten strašný bordel a blbě se to píše, který typ je. No, a je to nefér, protože někdo by napsal 6 typů někdo. To byla typovačka, protože samozřejmě my jsme čekali úplně jinačí soutěž od Nervika, úplně jinačí ražení, jo. Ale jako uvědomte si, že když někdo spadl ve 4 ráno, jo. Pak ho... Ve 3 čtvrtě na 5. No, ve 3 čtvrtě na 5, pak ho mamka probudí, že má hotovou polívku. On horko těžko sní a jde to dospat znova, jo. Pak mu nějaký kamarád zase znova volá a on mu to zase nevezme, jo. Takže já to chápu, jako já to vím, jako ten stav je potom taky těžký. Jako bývalý kamarád, aha, tak bývalý kamarád. O, kdyby jenom kamarád, že? Já myslím, že... Já myslím, Nervíku, že jsme tě stejně zbudili i odpoledne, jak jsme ti volali od těch Čejkovic, těch Sedlčan, co? To ne, jsem ne, už bylo ne. Ale byl takový trošku rozespat. Janči 82, 22 222, krásný typ, super. Jinak taky nějaký novější nick, no nevím. Ale jinak předpokládám, přátelé, že jste, už se blížu za chvíli, už bude to po prázdninách, že? Takže pokládám, že jste strávili krásnou nedělu. Dneska bylo asi v celé republice hezky. Takže věřím tomu, že jste si to užili všichni. Počasí, myslím, počasí. Jeď ty! Líku. Jo, počkej, já jsem chtěl teď, sorry Alíku, já si myslel, že to je ten druhý. Je to rychle slejde. No právě, že vám to jde rychlejš, myslím, jak mě. Ne, stejně, přednost. Proč mě tlačil ten Vladislave? Proč mě tlačil? To je pomalejší, jo? Jak může být dojít pomalejší? To je dobrá otázka. Mně dochází šťávička. Já to nedodělám tady ten řádeček. Líku, tu 27 nedodělám, jestli to jedeš. No to pak to z druhé strany. Jsem rozvážděná celý den, tak raději nepíšu. Je to slušný stream. Správně, Ludmilo. Co tě tak rozvážnilo, jako sluníčko? Byla opalovačka nahoře bez. Moje žena si taky nechala dneska opálit na záda křížek. Nevím, jestli chce jít do kostela, nebo proč si to nechávala dělat, ale říkala, mám na zádech vypálený křížek. Říká Sirůček, čus Farmus, vítej, nový, taky nový nick, vítej tady. Který byl, tak vítej po druhé. Ještě, že mám paní notářku, ona všechno stíhá. Já teda přiznám se, že asi ty vaše jména nepamatuju, takže to se omlouvám. Vím, že na minulém streamu někdo psal, že mu můžu nějak říkat, ne, kdybyste mě zabili, tak dneska kdyby došel, tak jo vlastně. Ano, to byl ten game něco vlastně. No, ale říkal nějak, mu mám říkat Dan, myslím, nebo jak? Ano. Johan, aha. Že mám tady tolik lidí, co mám paměť jako slon. Ludmilko, a co tě tak rozvášnilo? Řekni nám. Ty jsi měla na oběd bůček, to by mě rozvášnilo, že bych ještě teď byl z toho úplně to. Je, Alíku? To, co říkáš, jak by to vklouzalo do krku pěkně, měkůnký, vonavý, Ale je pravda, teď mě tady žena napovídá, že já jsem měl kachní játra na oběd. Pijově, takže ty byly taky luxusní, no. Dobrý byly. No já jsem si nestěžoval, ne? Jo, vlastně Alík měl kurva kytaru, no. Měl hamburgera na bílém tričku, ale zvládl to úplně bravurně normálně. I žena ho pochválila. Tričko přežilo, no, měl takového, a pěkného hambáča měl, no, pěkného, jako na to, že to bylo fakt tak byl pěkný, opravdu musím pochválit. Kytara, jo? Musím pochválit teda kiosky, tam byl to pěkný, teda. Ale já jsem měl teda ty kachní játra fakt byly taky výborné, jako, čekal jsem, že nebudu třeba nějaké tvrdé, nebo něco, byly měkké, byly ochucené, byly dobré, no. Nevím teda, kde vzali tolik kachen. Rozpuštěný, vypuštěný, jo, jako kachny. Nejspíš. Ty vole, mě se ta hadica propadla zase pod zem a nejde vzít. Čupka jedna. Čupko. Proč tam teda pohážeš, toto? Ty jsem vzal ze stojanu teďka, proč mě tam spadla? A teď jdu nedvěj, teď to vezmu.
No, pojď, Miluško. Miluško? Milušo. Je, chytni se toho Stojanu. No, výborně. Najdu, zkusím si najít trochu blíž. Nějak... Dívej, co dělá s tím toto, vidíš, díváš se mi na stream. Tak bude ta hadica s tím Stojanem. Co ty vezmeš do ruky? To já schvátím, to peklo nenavrátí. Pojď, připoj se. Pojď do dírky. Pojď do dírky. Ty vole. Ještě kousek, ještě kousek. Už to taková tě sklonu. Ty vole, pojď. Pojď. Mrcha, nepůjde tam, ale... Nejde zastrčit prostě. Ježiš, to je zase něco proludnilo, že? Jo, teď si vím, že tě sleduje někdo, kdo má třeba problémy s očima a nemůže momentálně se koukat, a jenom tě poslouchat. Vole, kdo by mě sledoval, kdo má problémy s očima, co to je? Tak v tenhle moment to pro ně musel být hodně zajímavý. To je právě, tak se možná dívá na to pro ty pamětníky, víš? Dívej, ale co, dívej, co mě to dělá, ta hanica. Normálně tany. Ty vogot. Ona si úplně zbláznila. A já mu tam nemůžu dostat. Dívej. Hotovo. Ty... Co tam s tím děláš? Nevím, chytnu do ruky. Normálně snažím to po... Už možná. Ty co je to dělá? Nejde dovnitř, vemu ho do ruky. Už dost. Nic, jedu pryč. Jdu si to, jdu na druhý stojan si to udělat. Hadica je tam nějaká podivočená prostě. Ježíš, matko, takový to byl pěkný stream. Sex po telefonu. No jo, jestli jsi fekální hadicí, není problém. Mám s tím bohaté zkušenosti, kurňa pes. Tu divoku nechám pro vás, oši. Já si vezmu tady tu klidnu, umírněnou. Tam zase nikdo něco není. Není z druhna spánek, dobrou noc, měj se brody, čau čau určitě. Čau čau brody. Ona se bude zase muset rozpojit, no povídej mi no. Ještě 3 minuty máte na své typy. Došel no, kdo ještě netypoval? Chcete zopakovat otázku, kdo té doby došel pozdějiš? Napište. Chcete zopakovat otázku? Nebo Mira vám zopakuje. Jo, když to zopakuje. Ptali jsme se na dneska, teď máme 10. sezónu. Ptali jsme se, kolik jsme udělali, jak balíkovač normální, tak stacionární balíkovač, jak jsme postavený, dohromady hranatý balíků, ať slámy nebo sena. Chtěl bych pro vás odhad, kolik si myslíte, že jsme udělali za svou dobu těch 10 sezon hranatý balíků. Já si tam dáte ještě komoditu siláš, aby se trošku zmátnul. Siláš jsme do hranatých nedělali. Do hranatých jsme nedělali siláš. To já vím, ale to jsi to měl říct, aby je to zmátlo, ne? Já jsem holka divok. Dívej, ona je normálně prostě, ona normálně je... Co mám říct? Skoro si tu druhou? Jak to mám říct? To stouplá, stopořená. Co ona mě? Vůbec na mě nereaguje. Dal správný impuls. A co? Že jste dal správný impuls. Nedal jsem správný impuls. Já nevím, jestli... Dá se to nějak rozpojit v půlce? Mělo by se to dát. Tak. Vezmu tuto. Aha, to ona je táto nějaká divoká, dívaj. Ten koneček je úplně divoký, normálně. Hotovo. Na sušlázní hadice. Chci se dívat Tomáš, tak Tomášu, jako jinak jmenuje se to Manure System a nedoporučoval bych ti to, protože hlavně po 22. hodině, když se ti to tady takto zblázní. Vytáhni to z toho betonu, je to normálně betonu. Jak to mám vytáhnout? Vysvětlím, jak to mám vytáhnout. Zapoj to do cisterny a škubni s tím. A ruku to nevyhodím? Očividně ne. Je, on už je úplně v aj. Hej, hadicu! No, to jsi to vylepšil, člověče. A vůbec, prdím na to. Spadl jsem.
Pravil jsem to jak prase bránku. Tak co, jdeme na vyhodnocení? Ještě půl minuty. Ještě půl minuty. A jinak... No ještě, dnesku, dodává svůj tip, máte jednu poslední možnost. Aliku, jezdí tam tu stranu a už tady ten spodek stáhnu. Řekneš vyškubňu, když jsem mu nemohl zapojit za to tak, jak jsem měl vyškubnu. Kdejmo. Počkej, já to zkusím, ještě opravdu to zkusím. Pojď, pojď s tama pryč. Hadičko. Hadičko moja, pojď, pojď, pojď. Tadá, 45. Vyhlášení soutěže. Ukončíme hlasování za 3, 2, 1, teď. Taková krásná, takové krásné odměny. Já vám to možná ani nepošlu, já si to možná nechám. Hlasovalo vás málo. Zopakuj, o co se hrálo, všichni ví, co se hrálo se o hrnek ZD Sedlčany, který je podepsaný ze spodu. Od předsedy ZD Sedlčan, Jirky Pardála a mě, moje maličkosti, čili Newmana. Pak se hraje o magnetku, velikou magnetku, 15x15 cm na auto na ledničku. ZD Sedlčan, kde se zase je podepsaný celý komplet, včetně obou adminů, Alíka a Nervika bude a obou předsedů. A hrajeme ještě tady nějaký potácek a plus od nás bude VAK. Nás bude VAK a ještě jedna, to nebudu říkat co, ještě jedna věc. Takže takovou krásnou soutěž dneska někde odměny, dneska někdo vyhrál. A bude to, tam tarara, paní notárko. Takže správná odpověď, číslo, které jsme po vás chtěli, je 16 917 kusů. A nejbližší, kdo byl s typem, pokud je to paní otázka dá, tak to byl Jan Růžička. Jo. Tak, takže, můžu říct číslo? Nebo Miro, ty víš číslo? Já jsem říkal číslo už. Jo, aha, 16 917, no a vyhrál, víš kdo vyhrál? Jan Růžička měl to vyhrát, podle mě. Právně, Jan Růžička byl nejblíž, měl 16 000. Takže gratulujeme. Kdo mě jezdí s traktorem? Mě už se tady traktor zbláznil, jezdí sám tady. Počkej, Nerviku, ty sedl s... Tak pozor, přátelé, historický okamžik. Dělám si screenshot, vydrž. Taky print screen, ty vole. To je stroj, že, Nerviku? No, později no, už jsem... No, máš tady hadicu levničku. Takže gratulujeme krásné výhře. Žena tě potom, Honzo, nějak... No vím, možná nějakou adresu už máme, ale... Možná nějakou balíkovnu budeme potřebovat a něco, takže... Ty k tomu potom doplníme. Gratulujem, no. Jak samozřejmě ještě jsem zapomněl dodat, že je tam Čmelda podepsaný, autor mapy České Slezsko a Plákov, takže o to je to určitě hodnotnější, daleko hodnotnější cena. Já už nebudu soutěžit, ale Indro, nebuď smutný, jednou to přijde. Zase nic, Martin Hajduk. Ale šlo to, já teďka trošku řeknu, šlo to docela zjistit, protože dva streamy zpátky, nebo minulý stream možná dokonce jsem jezdil s balíkovačem. Ten stream myslím, že předtím jsem dokonce ve streamu o tom mluvil, že máme docela dost balíků, myslím, že Alík to tam říkal, že to je docela hodně. Že to je, když to spočítáš jenom 3 minuty na balík, nebo jak jsme to tam přepočítávali, takže protože v tom streamu určitě dole v rohu vedle tachometru je to vidět. Jo. Je to vidět, kolik těch balíků máme, takže podle toho se to dalo trošku odvodit, plus samozřejmě Mira
teďka, nevím jestli sválně, ale dělá teďka nějaké balíky v tom stacionáru, takže tam už by se to potom dalo nějakým způsobem odvodit, takže. Ale je vidět, že jste kolegiální a dejete výhru, takže samozřejmě taky gratulujem. Určitě ještě, Honzo, trošku se to možná trošinku zpozdí, bude to ještě třeba koncem týdne posílat, protože musíme se tady ještě s Adminem, s Nedvíkem, aby nám to podepsal, spojit, takže víme si, určitě se tento týden uvidíme s ním, ale by to bylo, takže. Petr Hlusek, 6900, já jsem se sekl, no, tak. Vidíš, bylo to těsně. Abys to měl samozřejmě, aby to bylo kompletní od nás. A abys to měl teda všude to, co jsme řekli. Já nemusím, já jsem dostal už bludišťáka, jasně, až budou. Vyrobili jsme nové věci, vyrobili jsme magnetky, my jsme vyrobili trošku jináčí magnetky, takové kulaté s tím naším znakem. V průměru 7 cm. Takže ne, Nerviku, Evča ti to nám napíše. Ona ti napíše k tomu, jak to je a teď jsem spolkl, co jsem chtěl říct. Co jsem mluvil? Mě tady, nezvakejte mě tady s Šmitem, když tady mám, já to potom nesmím. Stream zpětně. Cože? Pusti stream, to zpátky kousek. Já? No, abys viděl. Jo, abych viděl, no, to je blbý. Tak, ještě se podíváme na hlasování teda, co vyjde. Ty vole, já si myslel, že vyhraje, hraň to do mě pod tlakem a jako vyjde červené, jo. Ty červenáci šetří, jo, vyjdete na červenou šetří teda, Tak jo, no. Když já mám rád taky červené, třeba takovou frankovečku. A že jsi včera vypil člověče? Nevypil, nechtěl jsem to míchat, začal jsem těma hibernálama, začal jsem těma bílýma, tak jsem to nechtěl úplně jako tlačit pod tlakem. Přiznám se, že kdybyste k nám nešli na večeřu, tak bych to asi ochutnal víc horků, ale to není samozřejmě výmluva nebo to výčitka, to určitě ne. A měl jsem trochu strach, abych zůstal taky, víš co, abych zůstal jakože ready. Aby se byl jako ožeratý hostitel, tak, jo? Tak, takže jsme se trošku urník šup a vždycky to zapomnu přepnu na ten zastané disky. Takže z toho důvodu jsem to červené nepil, no. Je pravda, že to červené jsem člověče měl akorát to jedno, ty to, no, ty, to jsem měl s tebou toho barika. Dobrý, jo. Co, Evi, co? Jo, no, já jsem nechtěl tu kořínky a krtky chutnat, no, to je pravda. Že barik to chutná po krtkách a myšách a... Tak prý po krtkách jenom, no. Tvomi, no. Kořínky jsou tam cítit. Pravda. Ale je pravda, přiznám se, že jsem ochutnal jeden ten barik a když řekl, že tam je cítit vanilka, tak jsem mu tam fakt cítil, ale po chuti mě to nechutnal. Ano, správně prcku. Ludišák je taky dobrý, no. Určitě otvíráky budou taky, budou ještě i ty magnetky. Ale zase nechtějte, já už jsem slyšel takový názor, že Čejč si kupuje tady sledující za soutěže a za odměny, tak to určitě není. Takže teď si dáme zase pro změnu chvilku pauzu. Soutěží, to si oddechne určitě i Mira Nervík. Nebude muset nic vymýšlet, žádné soutěže. Že? Ano. Takže tak. Tohle jasně, to už si mě zase kousl streama, to nevadí. Na druhém zařízení. Takže. Takže anketa super. Můžeme za chvilku ukončit asi hlasování, a tak to bylo takové jenom mimo. Abych zjistil teda, co máte rádi za vínečko. Tak za 14 dní čus. No, tak to třeba i deal, Petře, no, uvidíme. Teď to bylo samozřejmě úplná výjimka, bylo to jednak to bylo opravdu za těch 500 odběratelů.
A jednak to bylo i z toho, že opravdu už tady to hneme do finále. Máme dneska, teď ani úplně přesně nevím, 93. 92. teda mám napsáno. Druhý teprve. Mám počítat 90, takže 92. Takže ještě nějakých 8 streamečků a... bude šluz. já jsem to tak, Honzo, dobrou noc, já jsem to tak řekl na začátku, že jsi napsal Dojčfára a že máš velkou šanci vyhrát a teďka vypadá to úplně, vidíš to? Vypadá to úplně blbě, no. Ale vyšlo to, takže super. No vidíš, ještě teda dostaneš ode mě růžový puntík, Honzo. Nebylo to podvodem, no. Teď si budou místo soutěží vymýšlet pořádné zábavné témata. Počkej, ale my jako máme pořád jako. Ale já naopak, přátelé, já nechci vymýšlet zábavné témata pro vás, nebo důležité a tak dále. Já bych byl rád, kdyby vy jste se toho účastnili a třeba napsali, co byste chtěli, co by se měli probrat, co vás tíží, protože jako vidíte, jako záběr, my tady, když to vezmu, mistra lík, prostě odborník na vetřelce, navštívil muzeum vetřelců a já nevím co všechno, takže může úplně podrobně podat zprávy, jo, co se týče tady mystiky a tady těch věcí, jo. Mína Nervík, co se týče... No. Jak bych to řekl? To by mě zajímalo. Já teď, tyhle jsem si naběhl, že docela, počkej, co bych tak řekl. Mína Nervíka může, navíc je to technický guru, může na Facebooku radit s odbornýma věcma, co se týče farmingu. A samozřejmě, co se týče pravdomluvnosti a všetkého, jako on jako může podat úplné svědectví. Já mu samozřejmě v tom budu oponovat, ale to už je zase druhá věc. Takže i toto téma dokážeme zvládnout. Co se týče... Co se týče sexuálních věcí, na to tady máme odborného poradce vzdáleného, momentálně tady není, má poraněný kotník. A technického poradce přes tady ty věci Ludmila Tábor, takže to taky můžeme samozřejmě probrat, jo. Nějaké choroby a tak dále, jo. Od Martina můžeme probrat smutek, nějaké psychické problémy a tak dále, takže jo, jako záběr máme veliký, jo, takže určitě napište, co by vás zajímalo a tak. Například, dokdy bude stream, můžeme probrat, za to budeme banovat, no. Honza Vosel, čus Farmus, vítej, a Tomáš Prokop, čus Farmus, no, jdete s kluci skoro na konec. A po soutěži. No, tak Tomáš Prokop by se stejně nemohl zúčastnit. A on vlastně vyhrál, takže koupí tu bečku. Tomáš Prokop by se... Kruci, teď to lámu teda hnusně přes vlapy. Protože... Už nebudu ani opakovat se. Tu tady máte za název streamu místo piva, už pijete víno, jinak zdravím. Po dlouhé době, já tě taky zdravím a po dlouhé době, ale ne, pijeme pivo, ale proběhl Honzo otevřené sklepy a probíhá návštěva Sedlčan tady v krásné jihomoravské vesnici Čejč, takže oni teda jsou ubytovaní v Čejkovicích, to je taky pěkná vesnice, ale oni mají větší kostel, takže to nic. Já teď přišel domů, ještě furt děláte žně, Tome? Chvalíte doplna teda. Jak bych tomu věřil, dneska jak jsme jeli do Kyjova, tak jsme viděli dva John Deery tam. Prášilo se od nich jako prase. Jo, to je všude, ty vole, tady to taky lítalo o stopéro ze všech stran. Jo, tak jasný, že hlásím teďka týden teplé počasí a my teda máme posledních pár, kterou my to zítra zmrkneme, a nevím kolik, 7-8. A já teda rozhodně ne, tak kolega z práce to bude zítra zmrknout. No vidíš, já když šel domů, tak jsem projížděl dvakrát ještě. Pak? Mhm. Ty brďo. A tady se taky jako trochu zamračilo. Jsem jedným jenom tam na jedný. Ale oni hlásili teda na dělu, že možná přihájí, to je pravda, no. Pak u nás teda jenom tak jako krápal lehce, ale jako bylo, a tady už to bylo super, jsme přeli sem, tady už byl pod mrakem a dobrý. Jo, když bude dobře, tak úterý končíme, no. Já nevím, já zítra možná taky se, ať jsem chtěl být doma, ale asi půjdu zítra taky do práce, protože si myslím, že naši to budou taky chce dodělat. Takže kolega,
z Bioplinky musí zastoupit zase, co jezdí s kombajnem, protože ten jel se podívat do Turecka, jak se tam pízují banány a že budou muset zaskočit na kombajn místo něho, tak vidíme, no. Proto jsem dostal volno, nemohl jsem dojet, jasný, chápeme to, my chápeme. Ale škoda, škoda, no, je to škoda. Myslím, že i ubytování mají dobré, pěkné, dneska jsem to byl zkontrolovat. Že ubytování mají suprové, si myslím v celku, že Aliku. Jo, to je moc pěkný. Bazének, grill, všechno funguje. Pravda, už jsme to prověřili všechno. No, všechno už prověřili. Čmelák říkal, že našli i to, co možná najít neměli a otázka je jenom, jestli to pak najde paní domácí. Takže všechno proběhlo, jak má, no. Petr Hlusek, dobrou, jo, měj se, díky, že došel, čau, čau. Budeme za 4 hodinky taky končit. Jo, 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 určitě, určitě je to dobře, to užiju. A nevím, jestli to nevezmu tady normálně na dlouho bez džipky, oni se nechce jít tady na to krátko. Jo, to co? Ale sakra, to se nechce. A to jsem taky nechtěl. Jsem to chtěl. Jo, to se když si utečíme, tak to půjde. Jo, chci mu. Ej, se ty dá, držka normálně, já jsem mu vypl, tak já tady pojedu chvilku bez ten hlas. No, když si to dám třeba... 90, to mám plus 90, tak to vyjde. Ale ne. Dneska mě to opravdu nende, přátelé, dneska mě to nende. Kterou jsme to měli? Já to musím otočit tady, že jo, 90, kde se to táče. Proč si mi to stejně neukazuje teďka, ukazuje. Ukazuje, ale... Ne, ukazuje, ale blbě. No, nevadí, já teda co. Tak, kde jsme skončili? Jinak samozřejmě ještě musím říct, že už slibujeme ty 22, ale já se přiznám, že já jsem to vůbec jsem tam nebyl, vůbec nevím, jak to funguje. Tady je otázka na Nervika, protože zas tam byl nějaký upgrade hry nebo něčeho, že? Tam naskákali. Byl tam problém pod posledním update, potom vyskočil nějaké error, ale už je to vyřešený správně. No, takže z toho důvodu, když jsme minule slibovali, že bychom už mohli do toho vlítnout, tak jsme se trošku zase opozdili, ale. Ještě jednu zelenou příšeru do toho chatu. A ty? Ale už to bahnovat. Ty už si ukončil, ano, dneska jsme ukončili, správně Tome, dobrá otázka, ano, jsme to tady vzpomínali, že u tebe třeba zrovna vím, nebo u té výherní, vím, že jsi to dával ty, že to je z reálu ty balíky. Jo, dneska je to ukončené, akorát to ještě to, takže vyhráváš taky samozřejmě od nás. Pleme, plus ostatní. Akorát nevím, jestli to budu stíhat tento týden, abychom to tam nějak na ten Facebook dali. Vymýšlel jsem, že abych jaksi odměnil všechny tři výherce, ale aby jsme splnili tak nějak toto, že bychom možná udělali, že bychom to nechali 3 měsíce tu tvou fotku, pak měsíce tu druhou a 3 měsíce tu třetí, uvidíme, jestli s tím bude souhlasit, protože já jsem sice na Facebooku admin, ale je tam ještě jeden, takže toho se taky zeptám, abych splnil jaksi podmínky všech. Jinak samozřejmě gratulujem. Nebo toto vím, že jsi posílal ty, že to je od tebe, takže... Je tam trošku, u mě je trošku problém, že já jsem, minulý jsem to dělal, tak
v tom programu, kterém si dělám náhleďáky a všechno, tak jsem to přímo udělal na Facebook. Pak mi to tam stejně nějak nevlezlo, my samozřejmě tu fotku doplníme o ten náš znak. Že tam bude ta výherní fotka plus náš znak. A bude tam, ale zas na druhou stranu musím říct, že mě to nějak nesklamalo, nebo ne to, ta fotka je pěkná. Jsou rád, že se lidem líbí zase třeba fotky z reálu, takže jako super, no. Nemám s tím vůbec žádný problém. Myslím si, že vyhrála oprávněně. To byla tam pěkná fotka. Jo, 3 měsíce, aha, 3 měsíce, 2 měsíce, no to nevím, to ještě. To byl takový návrh. Určitě, jak říkal Martin, že bychom to spojili 3 fotky dohromady, myslím si, že je to blbost, protože to by bylo hrozně malý a nebylo by tam ani poznat, co tam je, takže. Necháme tam jednu a možná to bude 3, uvidíme. Jo, každopádně tam. Ježiš, tyvo, je se otvírá držka. Každopádně teď tam půjde výherní a co bude dál, se uvidí. Počkej, já se musím vrátit k tomu, on tam psal co, že má koupit sud? Jo, tak vyhrál, takže bude koupit. Dobře ty, dobře. To bysme objednali až Selemiro, co? Ale on se ten sud blbě pije na dálku, jako. Nevím, jestli nám to budeš posílat. Ne, právě on říkal, že ho koupí, ale musíme případně napřed vypít. Až tak? To je vydírání právě zase hodně. Brďo. To je výzva, ale zase na druhou stranu, že? To je zase výzva, no. To je výzva, takže uvidíme. A tak to by nám mohl někdo aj dojet pomoct to vypít, ne? Myslíš, že těch lidí tam bude málo? On právě. By mohla dojet aj Ludmila Tábor nám pomoct vypít tu bečku. No je tam blízko. Jsem viděl dokonce upoutávku na táborské slavnosti. Že, nevím, abych nekecal, ale 12. až možná kecám, nebo 19. až toho září, ne 12. myslím. 9. 10. 11. 12. 9. až 12. je to možný. Jinak kdo by byl poblíž Tábora a nezná to, tak určitě zavítejte do Tábora, na ty táborské slavnosti stojí to fakt za to. Hlavně ten noční pochod, samozřejmě jsou tam koncerty a já nevím co všechno, ale vůbec to město, jak žije těma táborskýma slavnostma a jak jsou tam ty lidi oblíkaní a vůbec ty stánky a to všechno je fakt bomba. Kdo je poblíž, třeba má možnost, tak určitě zavítejte. Je to blbý, že to je až září, ale stojí to za to. Mně se to má dobrou. Jo, dobrou to má, no. Rýsko, přimějte se hezky, padám. Jo. Už se, taky normálně vydám. Ale už to vydržím teda, ne, těch 7 minut. Rik a kam jedu? Táborské slavnosti, ale teďka možná kecám ten termín. Já jsem minule, jak jsem jel do těch Českých Budějovic, tak jsem tam zahledl velký billboard. Ale nemám to ověřené, takže si to někdo vygooglíte, mrkněte. Táborské slavnosti 2023, ono vám to určitě Google najde. A vlastně je to na Husa a jsou tam dobové kostýmy, všechno, i ty stánky, je to vlastně i táborské podzemí. Tak 15. 9. teďka žena říká, že to je. Od 15. do 17. Jsou tam vlastně v té stupence jsou přistupněné podzemí táborské, já nevím co všechno, prostě fakt je tam spousta věcí, jsou tam koncerty, teď žena říká, je pojedem, bude tam Dick. Minule tam byla, když jsme tam byli, tak tam byla, nevím, tam před 5 rokama byla vypsaná fixa a nějaký koncerty, fakt jako to stojí za to, ale hlavně to byl tu ten noční pochod tím městem s těma loučema, s tím, to je opravdu bomba, to zážitek, super. A celý den tam budete mít co dělat, v nedělu to myslím končí ohňostrojem, že, nad tím, teď nevím. Ano, ohňostrojem. Jak se to jmenuje ten rybník, Jordán? Jordán. Jo.
Takže opravdu, kdo má chuť, nevím kolik je vstupné, samozřejmě není to úplně nejlevnější, ale se to vyplatí v předprodeji a na ty 3 dny a stojí to za to, fakt to stojí za to, na to, že jsou z Moravy a byli jsme tam taky na doporučení od kamaráda a stojí to za to. Zraní na ovoce patří, jo, patří Petře, ale není potřeba to tady spamovat obrázkama. Jo, Tomáš už to píše, 15.17, ano. Teďka od 1. července do 3. září je základní vstupní, což je od 18 do 64 let za 250 Kč. Jako na ty 3 dní? Ano, od 4.9. je to za 350 Kč. Ty vole, tak to je nějaký hodně laciné. Ne, pardon. Ne, to na, na každou vlnu. Na každý den. Takže na každý den. No. 200 páď, jo. No proto. V předprodeji teda. Ale určitě se tam dá koupit, nebo nevím, jestli to tam, my jsme se to tenkrát kupovali na všechny 3 dny. Jo, to určitě jde, ale je to, udělali to tenhle rok čistě jenom online, jde to na místě, co tady pročítám. Na ty 3 dny musíš online si to zakoupit. Ne, celkově. Vstupenky jsou jenom online. Fakt? Po, to je divný. Roman Martinec, ahoj, zas chlastat, jo. Ne, tam to není o pití. Je to o kultuře právě v tom táboře. Samozřejmě. A pití. Taky dáte si tam taky pivečko, že jo. Budete mít chuť, ale... Stojí to za to vidět, je to zas kus české kultury určitě, myslím, že takové věci je potřeba vidět, no. Jak jsme dneska byli na té Jízdě králů, tak je potřeba vidět i tady toto. Říkám, naše děti z toho byly docela uchvácené, dokonce dneska padl názor, že bychom mohli je taky v září se zase podívat, ale uvidíme, jak budeme časově zvládat, protože už myslím, že už budou v plném školním nasazení, tak je to trochu problém, že to je v tom září, ale... A... Takže to blbý. Uvidíme, no. Ta 50 káče, vstupné, žáci, studenti, 60, no. Jasné, to je jasné. Tak brokulici na nervíka do pusy? Ne. Nervík taky nemá rád brokulici. Já jo, mě chutná. Tak. Já jo, krát. Ale odtud až potud. O, brokolice je dobrá. Komu chutná? Kdyby byl puštěný bot, tak za více pět stejných kravin ti dá automatický ban. Nebo mute, takže... Buď já nebo bot vybere. Já to v botu nemám, no, zatím. A ani ho nechci zatím momentálně spouštět. To zas potom vyhazuje i některé jiné věci. Jo, Tome, měj se. Měj se tam. Pozdravím, zítra jdeme na Sonento, na čaje, určitě pozdravím. On se bál, že nevyřídím pozdrav, lípě jeden. Co se bál? Že se bál, že nevyřídím pozdrav, protože psal i mě, já jo, aha. Pozdravoval. No, to je pravda, Tome, na něj není spolek, to je dobře, že jsi to napsal nějak. Ne, samozřejmě, Mira taky vyřídí. No, vidíš, už tady žena riskuju. A teď on je hodný, teď je takový medvídek. No, jak ho mám napsaného? Stříček Nervík. No, v telefonu. Ne. Nebo stříček Mirek. Nějak tak ho mám, no. Dneska jsem tě nemohl ani najít. Miro, v telefonu. To jsem neviděl, jak jsem si tě napsal. No. Ale tak strýček mě vůbec nenapadl, nevím, proč jsem si tě napsal jako strýčka. Jo, aha, to bylo zkus tu lidmilu, jo, už vím, no. No. Teď bude ještě prcek provokovat, kdyby tohle bylo málo.
jídlem ještě ke všemu, když mám hlad a už musím jít spát. Dneska už nebudu jíst, dneska ne. A ne takové, žádné jídlo na noc. Tak, jak to vypadá vůbec tady s tím? Končíme vlastně, my to zvládáme, no máme ve stream. To není provokace, to se láduješ jako teďka. To nepřehání, tolik stejků nesníš, frajere. Takže nám to vychází, dívejte, 15. Já udělám poslední průžek a už se budeme loučit. Děkujeme. Nebudu vás úplně tak na 100% zvat na zítřek, protože sám nevím, jestli zítra bude stream, takže pokud máte odběr a dám náhledák úplně před streamem těsně, bude, pokud nebude, nevím, prostě protože zítra právě pojedeme do těch Děkovic, téma srdečanová, nevím, jestli popijem, nepopijem, dneska jsme to taky zvládli, ale nechci to úplně rotit, takže uvidíme. A když jo, tak se budu těšit s váma zítra, tento týden určitě nebudu slibovat nějaké akce. Nervík není namyšlený, akorát je potřeba Petra Zdenka trošku, jako abyste nás taky tady nedělali z toho úplně zmatek a bordel, jo. Myslím, že bychom měli taky se trošku chovat normálně, jo, jakože se týče tady těch věcí. Na to si myslím, že jsou ty moderátoři na chatu, aby to tady takové věci hlídali a dělali. A myslím si, že tady upozornění dneska padlo docela v celku dost tady na to, takže nevím, určitě to není o nic o namyšlenosti, ale je to o nějakém prostě férovém chování my k vám a vy k nám zase, jo. Takže tak. Dobrá, budeme se loučit, já dneska tady děkuju Láďovi Šunovi, který už odešel, děkuju Jardovi Šok.cz, děkuju mistru Alíkovi a Nervíkovi a děkuju i vám, že jste došli, říkám, budeme se těšit snad třeba zítra, když ne, tak určitě příští nedělu, nebo pokud něco, když vynecháme statek, tak možná nějaká mimořádka, takže nám zachovejte přízeň, děkujeme, gratulujeme výherci. Sledujte nás, bude toto, odměníme fotky, sledujte Facebook a budeme rádi, když nám dáte, nebudete se na nás zlobit tady za nějaké bany, ale opravdu je potřeba, aby to mělo taky trošku nějakou už úroveň. Tak jo, mějte se krásně, dobrou noc, užijte si poslední zbytek letní noci, vyspíte se na zítřejší práci a čau. Čau. Ahoj.